Hledáte byt 3+1 v Přerově? Možná jste ho právě našli, a to přímo v historickém centru města. Pojďte se mnou na prohlídku. Byt prošel kompletní rekonstrukcí v roce 2017 a nabízí 2 velké lodžie, moderní kuchyň, koupelnu s vanou i sprchovým koutem a samostatné WC. Díky neprůchozím pokojům máte dostatek soukromí. Prodává se navíc kompletně vybavený, stačí se je nastěhovat. A teď něco navíc. Na balkoně je umístěna reklamní plocha, která vám každý měsíc přinese extra příjem. Skvělá lokalita, perfektní stav a možnost okamžitě bydlet nebo byt pronajímat. Jestli hledáte bydlení v centru Přerova nebo výhodnou investici, tohle je příležitost právě pro vás.